Co děláš, Michale? Františku, uklízím kostky. A proč? My si s nimi nebudeme hrát. Ale jo, budeme, ale až začne kouzelná školka. Tak teď budeš, Michale, hodně překvapený. Kouzelná školka právě začala. No. Ahoj, holky a kluci. No, tak to musím zrychlit teda. Michale, říkám, že školka začala. Děti už jsou tady, tak kostičky neuklízej. Jde to strašně pomalu, musím je uklidit. Já tomu vůbec nerozumím. Jde to pomalu, musím něco vymyslet. Už mám nápad, hned jsem zpátky. Vymýšlet zlepšováky, to jde Michalovi moc dobře. Ale teď přeci nemá co zlepšovat, když jsme si hrát vůbec nezačali. Už jsem zpátky, Františku, s tímhletím vynálezem. Kostičky uklidím daleko rychleji. A je, ono je to ještě horší, než jsem si myslel. My si nebudeme hrát vůbec, my budeme uklízet, je, to ne. Kostičky takhle nahrnu na papír, Františku, a teď dávej pozor. Takhle z toho udělám kornoutek, neboli rouru, a takhle nasypu kostičky zpátky, odkud jsem je vzal. Hotovo. Říkal jsi, že začala kouzelná školka? Ano, říkal, ale ty jsi mě neposlouchal a všechny kostičky si uklidil. Ale počkej, ahoj holky, ahoj kluci, vítám vás v kouzelné školce a teď dávej dobrý pozor. Dnes si budeme hrát s barevnými kostičkami. Já padám, bum. Prý si budeme hrát s kostičkami, ale ty jsou uklizené. A než je z krabice zase vyndáme, začne první pohádka. Ale já je vůbec nebudu z krabice vyndávat. Já tady vzadu mám ještě jiné kostičky. Počkej, já je seberu. Aha, takže tyhle si zapomněl uklidit. Takže si s nimi budeme hrát, až je tím vynálezem sesypeš k ostatním? Kde pak, Františku, budeme si s nimi hrát teď hned? A proč ne se všemi kostkami? No, Františku, se všemi to nejde. Já jsem je pracně vybral pro svoji hru. Ty ostatní se tam nechal, ty já potřebovat nebudu. Je, ty jsi hrál na popelku. A místo přebírání hrachu od čočky si přebíral válečky od hranatých kostek, že je to tak? No, přesně tak, no. Ale žádnou pohádku jsem si nehrál. Já je teďko dám na stůl, ale k tomu mi dejte chvilku, jo? Dobře, dáme, chvilinka je tady. Tada! Tak co, už to máš? Už to mám, Františku. A teď ten stůl nakloním, protože tady nohy podložím. Počkej, to nemůžeš. Vždyť všechny kostičky nám spadnou dolů. Ale nespadnou, Františku. Já jsem je tam přilepil. A k čemu je to takhle dobré? Protože, Františku, teď si teprve začneme hrát. Kostky jsou na správném místě a balonek jede. A kličku je mezi nimi. Tyjo, už bude dole. Jo. Yeah, juhu. Ano, to je paráda. Komu spadne míček do sáčku, tak ten vyhrává. Jo, ještě kousek. Yeah. A je to. Ještě, že jsme byli trpěliví a na tvou novou hru jsme si počkali. Michale, ta se ti moc povedla. Jo. Františku, já bych byl rád, kdyby ses tady cítil jako doma. To já se tady cítím jako doma. Doma je ve fanfárii a doma je také tady v kouzelné školce s dětmi. No ale tady to není jako doma. Pro mě je. Jo. Františku, a máte tam u vás, tedy ve fanfárii, kde seš opravdu doma, máte tam kuchyň? Máme. A koupelnu? Máme, to mají všude přece. A ložnici, chodbu, šatnu tam máte taky? Michale, to jsou divné otázky. To se ví, že máme. Ale my z toho tady nic nemáme. A proto jsem to, Františku, celé tady změnil. Jenže já žádnou změnu nevidím. Školka je pořád stejná a je krásně barevná. No to tedy je, ale asi se špatně díváš. Podívej se sem, Františku. Co vidíš? Já tedy vidím křesílko.
Můžeš na něm odpočívat, číst si, něco si prohlížet, tady máš i stoleček. A tady, kdyby si byl unavený, to, který máš postýlku, tady je takhle polštář, a tady máš deku na přikrytí. A kdyby za tebou přišla na návštěvu Faninka nebo Filipek, tak si sednete ke stolu a dáte si limču a svačinu. To je co? To se povedlo. Takže můžu být v obýváku a až budu chtít jít spát, tak půjdu na druhou stranu kouzelné školky. Ale kde pak, Františku? Ne na druhou stranu kouzelné školky, na druhou stranu stolu. A máš pravdu, máš pravdu. Jo, no a můžu se tě na něco zeptat, Michale? Ano, zeptej se, Františku. No, ty máš doma taky nábytek z barevných kostek? Jo, tedy doma? Doma ne, ale tady v kouzelné školce, jo. Ale kde? Já ho nevidím. Ty ho nevidíš? Tak se podívej, za chvilku ti ukážu to, co jsem vyrobil z barevných kostek. Musím ti něco říct. Já když jsem vyráběl ten nábytek pro tebe, tak mi kostky zbyly a já jsem z nich vyrobil židly pro sebe. Opravdu, židly z kostek, Michale? Jo, stejně tady nemám v kouzelné školce, kde sedět. Tak když budu chtít sedět u stolu, tak si sem přinesu tu svoji židli. Já tomu pořád nějak nerozumím. Už nesu, Františku, svoji novou židli, tady hezky ke stolu ji postavím a sednu si na ní. Skutečně židle z kostek. Jo, Michale, počkej, myslíš, že tě udrží, když je z kostek? Františku, žádný problém, já jsem ty kostky k sobě přilepil. To jsem tady zvědavý, Michale, předveď se. Tak jo, ty budeš sedět tam a já budu sedět tady. Dobře. Já si na to prostě takhle sedu. Všechno, co Michal vymyslí, je velký legrační nesmysl, který mám moc rád. Františku, promiň, já se směju. No, já se zeptám trošku vážně. Ano? Františku, jaké nosíš boty? Podívej se, jsou krásné, jsou červené, vidíš? A co kdyby si nosil třeba modré boty? Co ty na to? Modré boty, to jsem neměl nikdy, ale líbily by se mi, modrá je pěkná barva, no, jako moříčko. A ukaž mi tu nožičku ještě jednou. No, tady podívej. A Františku, co kdyby si nosil třeba bílé ponožky? Jako třeba sněhulák. Jako sněhulák? No, třeba jako sněhulák. Anebo oranžové. Anebo zelené. Zelené, je zelené. No, zelenou má ráda Faninka. Ta má zelené šaty, víš? A Filipek zase červené šaty. Co kdyby si nosil červené rukavičky? To by bylo taky pěkné. Ale Filipek má moc rád červenou. Jo, no tobě by to moc takhle slušelo. A proč bych měl být takhle barevný, jako my všichni tři skřítci dohromady? Ale je počkat, Michale, ale co já bych měl žlutého nakonec? Nakonec? No nechal bych ti tu tvoji žlutou čepičku. Já tedy nevím, proč mě chceš vlastně dělat barevného? Michale! Já už jsem si tě celého barevného z kostek vyrobil. Je, to jsem opravdu já. No, poznáváš se? Poznávám. Žlutá hlavička ti zůstala, ale máš zelené rukavice, modré boty, kam se díváš, Františku, dopředu se dívej, a červené kalhoty. Dobrý den. Ano, já jsem se povedl. Takhle krásně si mě děti můžou zkusit vyrobit doma taky. No přesně tak. A ti šikovnější si s tebou můžou takhle hrát. Dobrý den, vítejte v kouzelné školce. Ano, ale počkej, dobrý den, musíme se rozloučit, Michale. Tak jo, tak se rozloučíme. Tak se rozloučíme. A zítra se uvidíme znova. Tak tedy, mějte se fanfárově. Ahoj. Ahoj.